Nazdar u dnešního Drive. Moje pozvání přijala dáma českého skateboardingu, Klára Kašparová. Ahoj, Kláro. Ahoj. Woman, please be gone. You stayed here much too long. Mě by hrozně zajímalo, jak jsi se dostala ke skateboardingu, což si nemyslím, že je úplně dominanta ženských žen, ale nechtěla jsi být třeba roztleskávačka, víš, nebo něco takovýho. Hele, to mě ani nenapadlo. Dělala jsem chvilinku balet, nějaký sporty jsem vystřídala. Jako každý asi jsem jezdila na bruslích, různý koloběžky. Všechno jsem to střídala v parku. Pak mi táta koupil vlastně skate a nějak jsem mu to zůstala. Chytlo mě to za srdce, tak od té doby skateuju. A jak to je, když trénuješ? Máš třeba hodně kámošek, s kterýma si můžeš jít zaskejtovat, ne tak jako jenom svést na ten longboard, ale jako, víš co, tak jako zaskejtovat, a nebo to je spíš, že chodíš s klukama a hecujete s klukama? Na longboardu jezdím se segrou občas, s holkami jezdíme občas. Snažím se co nejčastěji, nějaký holky v Praze jsou, s kterými jezdíme i na závody, trénujeme, když se domluvíme, nebo jezdíme i na nějaký tripy různě do zahraničí. Ale jinak asi jezdím s klukama. Víc mě to motivuje a hlavně mě víc šoupou. I ten trénink je úplně někde jinde než s těma holkama. Ta Jasně. úroveň je vyšší. Aha. Co úspěchy? Měli jsme tady hele, Míru Papra, on říká, to je definitivně nejlepší česká skejťačka. Vypíchně něco. Jako mistrovství České republiky teďka vyhrávám v podstatě každý rok. Nevím, teďka nevím po kolikátý, ale dřív jsem jezdila i na evropské poháry. V Římě jsem byla první, to už je taky nějaký rok, já nevím, třeba 10 let. Když jsem byla malá, když bylo víc času. A jinak světový pohár na Štvanici, Mystic. A dřív ty evropské poháry, no. Ale jinak nejvyšší asi je to první v tom Římě. A vlastně pátý na světovém na té Štvanici. Jaká je konkurence ve světě, co se týče Co holek. Se týče holek, no. Tam ta úroveň je úplně jiná teda. Holky tam jezdí, bych řekla, jako tady kluci. Je to vyšší úroveň, no. Těžko se to dohání, já nevím. Že mají lepší podmínky, nebo? Mají lepší podmínky, většina holek je ze zahraničí, tam bych řekla, že i to počasí hraje roli. A ty sponzoři jsou jiný a řekl bych, že se tím i živí. Že ty sponzoři jim to platí a mají v podstatě furt čas. Když mají volno, jdou skejtovat, jedou závody nebo někam cestují a furt skejtujou. Jasně. Že to je to lepší. Hledáme si malou přestávku, pustíme si Hands Like Houses a za chvíli jsme zpátky s Klárou Kašparovou. We
Konečně jsme zpátky s Klárou Kašparovou, českou skateboardiskou. Hele, Kláro, mě by zajímalo, myslíš si, že jste nějak jako oproti chlapům jako limitovaný, víš, co se týče těch triků a všeho, že tam jsou nějaký hranice? A nebo je to spíš jenom v hlavě? Já si myslím asi, že to je v hlavě, že ty možnosti máme úplně stejný, kluci mají sice větší sílu, ale myslím, že můžeme zvládnout úplně v pohodě všechny triky, co dávají kluci, ale nevím, proč je to tak, jak to je, že kluci dávají úplně jiný šílenosti než my, ale třeba se k tomu dokopeme taky. A tak třeba taková Linz Pastrana, která jezdí Nitro Circus, že jo, tak jako asi se to úplně jako nebojí, nebo jako je no vidět, jasný, že to ne, no. Že jo? Ale je vidět, že se ty holky šoupou i s tou úrovní trošku vejš, ale furt k těm klukům máme ještě docela daleko. Jasně. Ale snažíme se. To je hlavní, že se snažíte. Pracuješ na nějakých třeba nových tricích nebo na nějakých videoeditech, teďka co bychom tě někde mohli spatřit nebo? Videoedit jsem si točila minulý rok, jen tak pro sebe, ne s nějakým extra kameramanem, ale hodláme tenhle rok určitě něco natočit, jak s holkama z Čech, tak někam do zahraničí vyjet, nějaký kamarádky ze Španělska takhle do toho zapojit. Uvidíme, co z toho bude, no. Jasně, a co nějaký další plán, třeba závodní? Nebo ještě jako bereš to už jenom tak jako free, anebo ještě to zkusíš tu kariéru jako dělat nějaký americký sen nakopnout? Hele, ráda bych vycestovala. Teďka tenhle rok vykašlala se na práci, prostě vypadla někam, zkusila něco buď se skatem, hlavně cestovat. Skate je jasná volba, že se mnou bude dál, že jo, ale nějaký závody určitě padnou, český i zahraniční. Zatím nevím konkrétně, ale někam určitě vycestujeme a něco dáme. A budeš se věnovat streetu nebo nějakýmu třeba bowlu, nebo jak to vlastně s tebou je? Co tě teď nejvíc naplňuje na tom skateu? Hele, teď mě nejvíc baví, neřekla bych bowly, blbnu v rádiusech, hodně mám ráda polety, takže občas i nějaká ta rampa, ale jinak závody jezdím ve skateparku. Jasně. A vlastně rybička jako dopravní prostředek, nebo i ten longboard občas, takže všeho furt. Super, kdybys měla namotivovat holky do toho, aby šly jezdit, jak bys to udělala, jako třeba podle mě hodně holkám to přijde jako takový jako vzdálený. Jak bys jim to vysvětlila? Víš, teď tím, že potřebuješ si jako postavit nový manšaft. Skejtovej. Tak si pěkně takhle jim to vzkáš a řekni, hele holky, prostě přijďte za mnou na štváňu. No klidně. Ale holky, musíte to vyzkoušet. Je to free, je to o pocitu. Musíte to vyzkoušet, projet se. Když to ucejtíte, můžeme jezdit dál. Super. Jo. Já myslím, že to bylo krásný, rychlý a hlavně obsáhlý. Tohle byla Klára Kašparová, dáma českého skateboardingu a my si pustíme The Mad Zingers.
Nazdar, šichtu v Rock Café máme za sebou. Zakončili jsme to koncertem Blue Effect, viď? Dobrý byli, co, Rafane? Paráda. Čest to čest. Rafan říká, že dobrý. Hele, příště ke mně, sem na loď, přijde Michal Maruši, freeride mountainbike hvězda. To je ovšem týpek. Yes, sir. Nemenší týpek je ovšem taky i fanfán. Máte se rozhodně něco těšit, budeme si povídat na přídě týhletý krasavice. Venku fouká vítr, uvnitř mě napad sníh a moje srdce zmrzlo. No a mně přijde Štěpán, což je kapitán Pražské paroplavební společnosti. Zanecháváš stopy, propadáváš se topí. A vlastně my jsme jeho hosté, takže pojďte. No vamos, plodíme. Štěpáne! Štěpáne! Zábavu až na dřeň vám přináší Budweiser Budweiser.